Je těžké podívat se pravdě do očí. Podle statistik zemře v České republice každý rok přibližně 850 dětí do 19 let. Občanské sdružení Dlouhá cesta nabízí pomoc rodičům, kterým zemřely děti z jakékoliv příčiny a v jakémkoliv věku. Sdružení bylo založeno v roce 2005 a do dnešní doby ho kontaktovali stovky rodičů. Památka zesnulých dětí má své místo i ve společnosti. Druhá neděle v prosinci je vyhlášena Světovým dnem památky zesnulých dětí. V 19 hodin místních časů lidé zapalují svíčky a tvoří tak světelnou vlnu po celé zeměkouli. V České republice proběhla tato akce v roce 2011 poprvé a setkala se s vřelým přijetím u rodičů i veřejnosti. Ondra byl normální, zdravý, veselý kluk, který měl plno plánů a spoustu koníčků. Když nastoupil na střední školu, tak mu v 15 letech lékaři diagnostikovali zhoubný nádor lymfatických uzlin. Bohužel v září 2003 Ondra zemřel. Pátek 19. května roku 2006 byl nejhorším dnem mého života. Ten den tragicky zahynul můj starší syn Ondra ve věku 24,5 let. Ve 42. týdnu těhotenství mi zemřela v břiše moje druhá dcera Amálka. Jirka měl velikou lásku a to byl sport. A v roce 2002 začal horolezit a v roce 2009 jel na expedici a bohužel ta jeho láska byla až za hrob, protože se z toho ostrova už nevrátil. Nejvíc pomáhalo to, že jsem všechno, co jsem v té chvíli prožívala, mohla sdílet se svojí kamarádkou, se kterou jsem se seznámila v nemocnici a které zemřel syn Míša 3 týdny před Ondrou. To okolí si ze smrtí dítěte, někoho blízkého, známého, neví rady. Člověk má po této události pocit, že je na světě sám, že je něčím zvláštní, že je až jakoby prašivej podle reakcí toho okolí. A to není dobrý pocit pro nějaké léčení té psychiky. Já jsem si v tu chvíli připadala, jako kdybych byla nakažena nějakou nemocí, která je prostě přenosná jenom pohledem. Že vlastně to neštěstí se ti lidé bojí, že přenesete nějakým způsobem na ně. Scháněla jsem, jestli u nás existuje nějaké sdružení, ve kterým se scházejí maminky a rodiče, kterým zemřely děti a které si mohou o tom navzájem povídat. Bohužel jsem u nás takové sdružení nesehnala. Tak jsem oslovila svoji další kamarádku z nemocnice Bibi a ještě jednu kamarádku, která studovala sociální školu. Zdali by mi se založením sdružení nepomohly. Impulsem k tomu založení bylo i to, že jsem po smrti Ondry měla spoustu energie, kterou jsem chtěla věnovat do nějaké smysluplné činnosti, která by byla s tím Ondrou nějakým způsobem spojena. A tohle to jsem vlastně viděla pro mě jako jedinou možnou cestu, jak se z toho nezbláznit, jak tím, že pomůžu sama sobě, pomůžu vlastně i ostatním. Takovým momentem, kdy se rozjela aktivní činnost sdružení, bylo natočení filmu Přežili jsme svoje děti. I v tom filmu se objevily maminky, které vlastně Dlouhou cestu založily. A tak jsem počátkem roku 2007 kontaktovala Dlouhou cestu a byla jsem pozvaná na své první pomocné setkání maminek, které se tam pravidelně scházely. V těch tématech bylo tolik společného, v těch prožitcích bylo tolik společného, že vám najednou ty cizí lidé byli mnohem bližší než vaši přátelé, nebo dokonce i než vaše rodina. A na tyto setkání jsme vlastně potom i navázali dalšími projekty, protože tam přišly maminky, které byly aktivní, akční, měly další nápady. Přitahovala jsem najednou ženy, kterým se stalo to podobné. A já jsem najednou zjistila, že dokážu být nápomocná těm ostatním rodičům, že to jde se znova smát, že to jde žít smysluplný život i s touto velikou ztrátou. Proto jsem byla součástí vzniku skupiny, která se jmenuje Prázdná kolébka, která se zaměřuje přímo na rodiče, které přišly o miminko.
Další aktivitou, která vlastně na základě tohoto setkání vznikla, byl projekt Barevný anděl, který je zaměřen na pomoc sourozencům. Ten sourozenec, který tu zůstává, to má nesmírně těžké. On s tím zemřelým měl spousta zážitků o dětství, tajemství před rodiči, které teď nemá s kým sdílet. Barevný anděl by měl jednak změnit prostředí, ve kterém oba sourozenci vyrůstali společně, ale jednak by měl i udržet komunikaci v rodině, která se spojí nad nějakou společnou prací a nastartuje novou životní etapu. Takový největší projekt, který děláme, je Nejste sami. Pochopit mámu, která přišla o dítě, může jenom máma, která přišla o dítě. Vybíráme a školíme rodiče po celé republice, kteří potom následně ve svém regionu pomáhají dalším rodičům. Právě proto jsem zavolala do občanského sdružení a požádala jsem o schůzku s laickou poradkyní. Tak byla jsem z toho nervózní a sešli jsme se s Líbou, která byla moc fajn, protože zažila podobný příběh jako já. Taky náhle ztratila dospělého mladého syna a já jsem cítila, že já nemusím nic říkat, ona přesně ví, co prožívám a tohle jsem potřebovala, to pochopení. A to bylo pro mě důležitý. Protože jsme si vědomi, že mnoha rodičům nevyhovuje nebo mají obavy z osobních setkání nebo ze skupinových setkání, tak jsme před 3 lety založili na webu Dlouhé cesty diskuzi, kde si mohou rodiče pod různými tématy navzájem spolu popovídat, napsat si, co je trápí. Témata jsme rozdělili podle toho, jestli jsou to rodiče, kterým zemřely děti dobrovolně, nebo rodiče, kterým zemřelo miminko, jsou tam i vzpomínky na děti. Myslím, že je velmi důležité, aby maminky dokázaly vzpomínat na své zemřelé dítě v dobrém. Aby se nebály uchovat si ty hezké vzpomínky a nezaměřovali se na tu hrůzu, kterou zažili, ale aby se čím dál častěji vraceli k tomu hezkému, co s tím dítětem prožili. Proto jsou na stránkách Láskyplné vzpomínky. Nedávno jsem v těch vzpomínkách našla dopis, kde maminka dala fotku syna, který zemřel před 10 lety a ona mu tam píše, konečně jsem se naučila na počítači, tak ti můžu taky dát na internet vzpomínku. To mě neuvěřitelně dojalo. K čemu by se dal přirovnat pocit, když vám zemře dítě? Přišla jsem na to, že snad k okamžiku, kdy vám nějaké divoké zvíře vyrve kus srdce z těla a vy si říkáte, že už to dál nepůjde. A ono se nějakým zvláštním způsobem pomaličku zaceluje a i bez toho kusu, který se vám tam už nikdy nevrátí, vlastně dál tepe a dál vykonává tu funkci, kterou má. Pomohlo mi, když jsem přečetla citát, že když rodičům zemře dítě, tak mají v srdci krvácející ránu, která se postupem času pomalu zaceluje, takže zbyde už jenom jizva, která bolí jen při přímém dotyku. Prostě žít dál se dá tak, aby to vaše dítě mělo pocit, že to tu bez něj dobře zvládáte.